que tú eres hombre. No. Pag na musí na kiral kurat. Tak tomu dodat. Je to složité s takovými lidmi. Je to složité. Tak jak se pozývat do činu? Pomalu dneska. Já jsem věřil pěkně. Ještě. Nebyl nějakého Rusa. Nějakého žolíka. Nějakého Putin mi to vyskočil. Tyjo, 10 tisíc. To asi... Zapíná něco jiného. Ty kámo zvalila, vole. Už to přijal? Ještě ne? Nemám co? Kurva, já už jsem jdu poslal šestra. Měl to svítí hvězdičkou. Tak teď. Čeko. Přišlo ti něco? Vždycky to na mě vyskočilo, teďka mi nic neskáče. Já to já fakt nevím, jak chtěl poslat kurva do chatu. Tu dvojku tam. No už to kliknu. Tam to jsou tu aj turnaje. Má je pro 5v5. No, za... Jirka, Karel, to už jsou 4. No, ještě Vojta Vavrček chybí. Tak Vojta, ten se asi nikdy tady na tyhle tanky nedá. Ne, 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 ne. Pane Franze, k tomu nemůžu vůbec neslyšet. Já nevím, kurva, to je úplně jebáne ten programový píšovač. Tak si jde se tohoto. No Putin, no, ten tam byl. Tak, čas máš tady mnoho CVR za ten ohu. Co říkáš? Máme trojky, to vyhrájem. Kurva, jak už svítí takhle na to. Tady můžeme otvorit trošku helfy.
Franto, Franto, help, Mero mi tři. Tak si jel za mnou, ne? No ale oni nám jenom do řítí už čtyři, víš? Bude tam tohle. Pandera tam toho rubou. Za tebou. Či vole, těch je. Tam to střílejš pro náhradu. Jo, co máš? Kam otáčíš tu věž? Je, bude další věž. Vole, právě to 2-7, my jsme nás prohrali. Napadu. Ne, ty radši. Už jde na novéko? Co? Už jde na novéko? To nebude. Nám to vyhráme, já tomu věřím. Tady je polka. Švítí se hrozně. To je jedno polka. Myslíš, že porazíme dvojky? Kdo nezvíš rubovat nebo něco, já to potřebuji vytáhnout. Třeba to vyklopím do tohto. Ne, přestaň na to šát. A to používáš jak krumpáč, tak ne, mohem. Krumpáč. Čiže jde mi zateklý voz, vole, ne? To musí hodit do peca asi. No. Přestaň, když hád na to kružičku. Ještě jedno mi na něm šáhnu, vole. Bude ho mít v ruce zabodnuté. Tady se jsou ten. Tam to proč se nevím. Jo, to se ti buguje, ale hra na mobil. Tady už nás řežou, kde jsi? Ježíš. Tak mě dvojka zabije. Ještě jsem si pasy rozdíl ještě, ne? Ty piča, dingy dvojku. Ranto. Aleluja. Maria, znova jsem odinu. Ty piču, mojemu teammateovi odletěla věž a Franta furt níte. Franta si mě tu normálně nechaj skápat. A teď jsem dojebány pás, vole, už jsem házil. Já se držím statečně, jako to zas... Píči, vole, ale když jsou čtyři, to se nedá. Kdo je to ten šroubovák? Ninja Gamer, dělu. Šroubovák chci. Nemusí tě zajímat na co. No pronto, já už mám záda. Záda v garáži. Šastej ho, kolik nabíjíš, nenarážej ho, mu moc nedáš, on stejně jak ty. Ale trev ho. Život
To byla klíčka kokos, kurva, jo, za tebou, co to bylo? Dík ti otačí, ježišmarjo. Ty Frodo, ty jsi úplně mimo. Já kurva, vypni tam ty YouTube všechny. Jako třeba Karle, další šrubu. Prečo? Jako ještě ne? To jsou dalšího něco, bo už to mám odpíchnuté, ale nedá se to vytáhnout, kurvo, to 30 tun. Nic, no tak jedem dál. Už můžeš perku? Karle, běž spát. Odejdi. I to všechno vadí. Já vím, ale... Ano, ale tak ty se směješ a vůbec nevíš čemu. Směješ se úplně, jak kdyby si byl já nějak stále. Já vím čemu. A já tady nemůžu pár smát, protože ty hned chybíš spát, protože ty ješ. Jo, tak spát bych měl i to. Jako a proto já můžu smát. Ani bez toho smát. Prando, na nové vojky. Co na to pravíš? To ramen. Jedu za tebou? Dobré. Píčkej tam. Pojedem spodem po křeží, jo? Rozjeď to na plné kule. A jedem. Dolů, dolů, dolů. A na ní to ještě málo. Kurva, ty to bereš rychle. Ty jsi normálně zajebá a jede do vody. Prátu, ty jsi satan. Ty jsi satan. Aby tě otočila, tam se nedostaneš na ten ostrov. Ten už je mimo mapu. To je loď. Kdyby tady do mě probíhala bitva lodi, že na kraji. Ale tam vláště. A tohle. No ale tak nejsou to lidi, jsou to plebi. O to už. Krám to dáváme mu dýmiš bomby, rozbijem ho. Tohle. Že jo, jedem nahoru. Máme už zase v zádech, pravda. Jak jste mu lítal? To je 0-0, ale tam asi nikdo nejde. Nevím, kde ho. Zítra se budu vydělávat hodně volnic a hodně peněz na ušel. Což máš 3 hoty a čím jde, tak to nevím, takže tam jsem vyhrál na Churchillovi. Já ho dvakrát dingnu, rozumíš? Hej, prám to, mám tu vole, už je ze všech kanda. Tam ty si je. A fakt je mnoho, to je náro. A já pohol své pičo, už stěna, vole, najebána. Karle, prosím. Když už nechceš kurva poslouchat, nechceš mě respektovat, tak aspoň pičo. Jovičku. Ne, nepsal jsem si to, nepsal jsem si, aby tady byl ani. Kdyby to bylo za pan. O, piču, super. Co je chytit?
Pohodu, jo. Už nic. Vám to jdem nasmát, ne? Nasmát, to je márné. Tak zapínej.